Zdravíčko, jde do mého nového Let's Play na Half-Life 2 VR mod. Jak název napovídá, jedná se o modifikaci pro hru Half-Life 2, která ji upravuje pro hraní ve virtuální realitě. Tento mod má na svědomí Source VR mod team a je k dispozici zadarmo na Steamu pro kohokoliv, kdo vlastní Half-Life 2. Half-Life 2 asi nemá smysl dlouze představovat. Je to akční FPS hra od společnosti Valve, která vyšla v roce 2004 jako pokračování hry Half-Life. Po svém vydání získala desítky ocenění pro nejlepší hru roku, pozitivní reakce od hráčů i kritiků po celém světě a v současnosti je považována za jednu z nejlepších her všech dob. Jinak tenhle mod je ještě rozšířený o textury se 4x větším rozlišením než je v původní hře, které s pomocí umělé inteligence vytvořil modern Deep Purple 1968. Tak to by stačilo pro úvod a jdeme na to. Pokud teda bude fungovat, nastavoval jsem to teda velmi dlouho a není to úplně jednoduché nastavit, aby to všechno fungovalo. Tak budeme hrát na nejvyšší obtížnost. Ovládání budeme asi nastavovat průběžně podle toho, jak to funguje. Ještě jsem to nezačal. Jak vidíte, achievementy se restartují. Nezdílí se s hlavní hrou, takže... Ale jsou stejné v podstatě. Není tam nic nového. Tak jdeme na to. Rise and shine, Mr. Freeman. Rise and shine. Jo, G-Man je vyšší, než jsem čekal. Not that I wish to imply a taky má jaký překlad dvě úzký obličej. No one is more deserving of a rest, and all the effort in the world would have gone to waste until... Tyjo, to je nepříjemné, ty pohyby. Let's just say your hour has come again. My hour has come again. Ještě nemůžeme reagovat na naše prostředí. So wake up, Mr. Freeman. Wake up and smell the ashes. Jsou tady české titulky, nevím, jak to bude fungovat. Tak jsme ve vlaku, máme i ruce. To je novinka ve Half-Lifeu. Já je můžu zrušit teda v nastavení, ale to by asi byla škoda. Hello. No. A jo, a jak ovládání je pomocí těch ovladačů samozřejmě. I didn't see you get on. I didn't see you get on. Yeah, I didn't see you get on either. And on the line. Počkej. Hey. No matter how many times I've been relocated, I never get used to it. Tak jsme se relokalizovali. Je teda poznat, že ty texty jsou kvalitnější nebo detailnější. Samozřejmě ty modely ale nejsou. Tak jo, vstoupíme do města 17 oficiálně. Samo nejlepší bylo, kdybych to mohl ovládat no, s nima pohybama, ale to úplně nejde. Tady ten Brynův administrátorův proslov taky znám na spomnět. Potom co jsem tady testoval, kdo ví jak dlouho. No se, můžeme teda se ohýbat jako podle vlastních potřeb nebo co, vlastním tělem. A nakonec bude mnohem jednodušší to ovládat pomocí těch ovladačů. Tak ukaž, co umíme. Máme telepatické schopnosti. Taky máme celá kvalitní sílu asi. No, tak hruba. Pojď. No ty jo. Nebo dám. Jak jsem zkoušel tyhle hry, nějaký vítr. Novinka. Co? Tak budu mít asi problémy s to dohrát. Protože mě z toho blbě po pár minutách. No, ty textury jsou fakt lepší. Samozřejmě původně tam ani nebylo vidět, původně to vypadalo jako nějaké fleky červené.
jsou opravdu nějaké znaky. Ale teda naše schopnost ocením. Sakra. Pojď. Můžeme se čupnout. Tak. Ne, a tak počkej, z toho otáčí. Tak jo, to si vezmem. No vidí, jak se mají dobře v městě 17. Vydají aj čínské jídla. Nechápu proč. Hodíme do koše. Sakra. No to ovládání, to se bude potřeba hodně dlouho zvykat. No tak. Pojď. To je teda velká flaška, to je aspoň 5-litrová. Podle těch rozměrů. Jinak ty ruce reagují na ty předměty, vibracema a i. To jsou teda extra věcí. Co to je flašku? A raději ne. Dobré mlátit, jo? Tak nenápadně. Sakra. Vole, já nevidím zase. A tam. No, nic moc, ty pohyby tady. A jo, já ho začínám se vykat. A tady je Galanga. Been chosen to relocate to one of our finest remaining urban centers. I thought so much of City 17. A to je Galanga z druhé epizody Half-Life 2, myslím. Vylepšená, možná z první epizody. Heist, what's that? A víc. A, můžu se zavolat? Asi ne. No, ty jsi teda vylepšené ty textury, ale ne, že by to šlo přečíst. Nefunkční, to jsou nějaké... Já jako snažil se identifikovat, co tam bylo původně za písmena, ale teď to vypadá jako nějaké mimozemské znaky, což možná jsou i z styku těch kombajnů. Možná bychom se měli předsedou někam. Musím užít tyhle ty novinky. Ale mě zaujalo, že to tady, to se také bylo. Tady byl plakát, tady, jak je ta zelená věc, to je tělo nějakého mimozemšťana. A na něm byla hlava jako z kamery. Tak proč to není vidět najednou? Ramotek. Zavrme flašku. Ne, ještě to byl nějaký pitomec. Spodá mluvil o své manželce, tak jsme ho nasměrovali do Nova Prospektu. Na moje doporučení. Sakra. Co je interakt? Spoušť. Co je spoušť? No, to bylo na nic. Čau. Overwatch stopped our train in the woods and took my husband for questioning. They said he'd be on the next train. I'm not sure when that was. They're being nice though, letting me wait for him. No, vidíš, tak jsou tady hodní. Takže pravým joystickem ovládáme rozhlížení, levým pohyby. Do stran a dopředu, no to bude strašný. Tady se napíjí. Cut it out. Co dělají nesrfy? That's enough of that. No a ještě na ní. Watch it, will ya? Takže, sakr, to je tak divný, no dobrý, spoušť. Tyjo, kvalitní boty. Nic, tady v podstatě nic není, no dobrý. To je co jde? A, to je naše oblíbené pití. Soukromá zásoba doktora Brína, kterou na příchuť máme tady. A ukaž. Napijeme se. Sakra, pojď. No je to, to je asi pro lepší lidi. No. To je trošku normální plechovka. No, to je výborné. It's safer here. To je důležité. A tohle není ruština. Tohle je nějaká... Je to nějaká napůl azbuka. To je nějaká řečtina. Nebo no jsme v evropském místě.
nějakém, asi. Nikdy nebylo řečeno, kde přesně. Trendy part. Welcome. Welcome to City 7. Čau. Jak jde den dneska? Chceš doktoru Greenovu soukromou rezervu? Čau. Don't drink the water. They put something in it to make you forget. Pozdě. I don't even remember how I got here. Jak víš, že dávají se do vody, když si nepamatuješ, odkud jsi přišel. Takhle vznikají konspirace. Aby... Já mám rád tu vodu. Soukromá zásoba doktora Breena je moje oblíbené pití. Myslím, že už jsem zapomněl proč. Ale z nějaký důvod to má. Sakra. Pořád můžeme po nich skákat? A, moc ne. Co ty? You never see them go, they're always full, no one ever goes. Se, takže to se ani nevšiml, to jsou názvy těch měst, City 16. Takže my jsme City 17, to je jeden měst teda. 13 SD. No? Nevím, jestli to bylo původně vidět. Možná? They're always departing, but they never arrive. In the city so thoughtfully provided by our benefactor. Ciao. I've been proud to call. Jak se ti líbí v městě? I see they took your suitcase too. They can't get away with this much longer. Hufres jsem zapomněl asi po tom vaku. Jsi do nějací nespokojený, ne? I'm working up the nerve to go on. Proč? Proč? Jsi bych neměl žádné náhodné lidi? Dr. Breen again? I was hoping I'd seen the last of him in City 14. I wouldn't say that too loud. This is his base of operations. Hej, strážníci, to někdo nadává na režim. Pojďte si pro ně. Tenhle to byl, tenhle. Takže... No, telefony nefungují. Nic nefunguje. Třeba to ošahat. Chlapi, nebude ošahovat nikoho už ani. Pokračujeme dál. Dá se zadat? No skoro, plný nějak. Whether you are here to stay or passing through on your way to parts unknown, welcome to City 17. It's safer here. Is it safer here? Takže tady máme... Tak se to ukládal asi. Jak to měl uložit. To je zajímavá věc tady. Ukaž. Já... Teď jestli to bude fungovat, tak se budu velmi divit. Quick save. No, dobrý. Sakra. A to byl quick save. Nevím. Vloženo? Sakra. Nevím, kde jsem vůbec. Takže, máme to vložené. Můžu vydat, můžu je pohladit. Au, vole. Au. To se jim nelíbí. Tak si tady vezmeme kufr, jeden z nich. Ten byl určitě můj. Sakra, jak se otáčí. Tady už je naštovaný. Dobrý, už tě nebudu hladit. Pojď! Tady! Sakra! Já neumím sprintovat, že ne? Sakra! Znovu, to zkusím znovu! Pokud to nebude fungovat, nadeštvem. Tady není sprint, sakra? Možná bych byl rychlejší, kdyby skákal? Prdele, jak si to dělá? Jo, možná jo. A ukaž. Ježiš, to je nepříjemný. Ne, to nestihneme asi. Zdá se, že pohyby jsou tady pomalejší. Asi proto, aby lidi byli... Aby se nepovolili hned. To přijde. A tahle hra je ještě dobrá v tom. V těch... V té pomalost. Ne, v těch pohybech divných. To ještě budu chvilku zkoušet. And so, whether you are here to stay or... passing through on your way to Paris and Welcome to
ty vole, mě je blbě. To City 7, ty vole. Pajzle. Na Krise. Au. Opta. Fuck. Ty vole, mě je blbě už. Dobrý, povedlo se to. Ježišimar. Co mi neměl v plánu úplně. Ale pokazili jsme to trošku. Nepůjdu nikam, tady jsou naše vlaky do Nova Prospektu. Asi. Čau. Vole. A tady nemá čím mlátit. Tehe. Pojď se jim. Tak jo. Co tady máš? Nic. Jsou fakt nějaké znaky mimozemské? Asi bych neměl skákat dolů, odkud se nedá vylézt. Ukaž, co je. Kromě neexistujících textur. Tam nepomůže ani ta vylepšení. 14, ty vole. Nic moc příjemného, teda. Dobrý. No a o vlacích do Nova Prospektu zveš něco zvíme. Co tam dělají, nebo proč tam jezdí, proč vypadají takhle. A mezi tím se půjdeme podívat, co po nás chce ten inspektor. Ty má, že pistoli s nimi? S nimi? Dej. Nebo tě praštím. Au. Kufrem. Je úplně zmatený z toho. A pojď. Ty jsi ven kufr? Vole. Au. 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 A nic. Hej, sakra. Dobrý den, pane inspektore. Tam venku byli nějací lidi, co nadávali na režim. A můžu ukázat, kdo to byl? This must be a mistake. I got a standard relocation coupon just like every other. A nemáte náhodou nějaké volné pozice? Mě by taky bavilo mlátit lidi. Asi ne. To mluvíme. Nenápadně. A budete mi ukazovat, jak se mlátí lidi? Nějakého figuranta zavoláte určitě? Čau. Ne, já chci ven. Tady někdo rozlil kečup. Jak jsme vysocí? Máme 2 metry? Skoro, ty. About that beer I owed you. It's me, Gordon. Barney from Black Mesa. Sagrat. Sorry for the scare. I had to put on a show for the cameras. Kde je to pivo? I've been working undercover with civil protection. I can't take too long or they'll get suspicious. I'm way behind on my beating quota. Zrádce. Další zrádce režimu. Sorry, Doc, but look who's here. Great Scott! Gordon Freeman! I expected more warning. Yeah, you and me both, Doc. He was about to board the express to Nova Prospect. Well, Barney, what do you intend? I'm thinking. Alex is around here, somewhere. She would have a better idea how to get him here. Well, as long as he stays away from checkpoints, we should be okay. Listen, I gotta go, Doc. We're taking enough chances as it is. Very well. And, Gordon, good to see you. Okay, Gordon. You're gonna have to make your own way to Dr. Kleiner's lab. Ten se zajímavý. That's what I was afraid of. Get in here, Gordon. Vidíte, hele, ty postavy ve 3D, jakože ve 3D nebo co? Zblízka. Nebo je to možná dělat lepšíma texturama, asi ne. Že takhle vypadá úplně jinak. Než jsem zvyklý. Dostaň nízký. Kolik máš? A stejně méně než Gordon. Tady máte. Nápisy nepřečitelné, ale... Get going, Gordon! A nic nepůjde, nikam. Dej mi nějakou pistoli, aspoň. Co tohle je? Puma log? Move it along! Nic. A tohle? Sakr. Tohle nic. A tohle je taky Puma log, ne? Hurry up! A to je Puma log 2.24. Už mi začíná být blbě. A to je jaký? A nic. A nic mě nezmátil. Ty fakáš. To je jaký pomalo? Pojď. Jo. To je docela fajn. Být v tom opravdu v tom světě. A blbost. Někam nejdu.
Já vůbec nevím, jak dlouho to už nahrávám. Tak jo, už se nemůžeme vrátit, co? I'll meet up with you later. Ne. A nic. Tyhle ty dveře nejdou zastavit nějak? Ty jo. No je to teda... Ty prostory si teda pamatuju, ale... Ty jo, jasně. Ale jsou... Jakoby... Větší. No, působí větší. Asi nejsou větší, ale... V podstatě možná jsou. To je jedno. A jdeme nahoru. A ježiš, jak se hledla vlastně. Kaš. Echit. Grabler. Moc nejde? O, takhle. Je to vtip, to je dobrý. Oh, shit. A můžeme jít pár dolů? Jo, to je dobrý, to je chytrý. No, to sakra je. Teleport? Já se můžu teleportovat, jo. Dobrý. No, tady máte možnost i teleportovat, jako nastavit to, aby to bylo ty, aby pohyby byly pomocí teleportace, ale vám mi připadne lepší o něco. OK, já myslím, že nepotřebujeme víc kravic. No jo. A možná... A asi ne. Tak jo, jdeme se zlámat nohy. No čas se skočit do nějaké díry, když teda není moc velká. Hop. Dobrý. Zvládli jsme to. Tyjo. Ano to... No ty cihly se teda zdají mnohem větší. Než si pamatuju. No. Ne, že by to úplně fungovalo. Já jsem teda měl v plánu hrát Half-Life Alyx. Tak, ale dobrý. Ale myslím, že můj počítač není na tom až tak dobře, aby to zvládl. A Half-Life Alyx je ještě navíc mnohem dražší. Momentálně, takže s tím počkáme. No, se asi budu doskochat. Pivo. Ty jo, tady mají... No, jsou fakt dvoulitrovky. A vypadá, že jsou skleněné. Ty jo. Tomu je aspoň... To je utopie aspoň. Au. Tak co, přežijem? Načítání? No, chvíli trvalo, než to načetlo. A už to je asi dobrý. A jo. Jdeme na to. Ty titulky jsou docela podivné, možná bych jim nedal pryč. Trošku ruší, ale... Dobře, jdeme tam. Tyjo, to je obrovský zámek. Cože? To teda jsem si nevšim. Nikdy. To je nějaká důležitá místnost asi. Jsem teda neviděl. A když tohle odpovídá zhruba, ten zámek je teda šílený. Když se na to dívá, v tom videu to možná ani poznat, ale tady teda jo. Tak pojď. Co tady máme? Už se docela zvykám na ty pohyby. Kliky dávají smysl celkem. Psa málo lidí tady v té utopii, to se mi docela líbí. A tady máme další pití. Aho. A tady nějaké. On mi dává tu svoji plechovku s pitím. To je od něho velmi milé. To se. Velmi dobré, děkuji. A, tak co, jsem schopný to ti dohodit na hlavu? Na hlavu a tam, se určitě nebude. To možná uložím. Já ti to hodím. To se určitě nebude, ale počkat, takže trošku. Au, hej. Počkej, to půjde. Musí. Skoro. Auč, přestaň mlátit. Já se snažím dělat to, co chci. Pomíně, ale dejte velmi pomalu. Hajzle. Já nevím, kde je už. Není za tebou? Tady je.
Já malcompliant product, nebo... Fole! Hejzle! Co, nahrajem baseball, nebo co? Svín! Pojď si. To bude. Hop tam! To nejde. Hejzle! Nezdržuj. Tak jo. Hop tam! Skoro! Jo, je tam! Je tam, jo! Jo, no videa. Skoro. To nebylo úplně ideální, ale... Povedlo se. Sakra, pojď. Nenecháme se komandovat. Pojď, jde to sem. Vezmeme se to zpátky. Pojď, jde to. Tak, trošku tady znečistíme tu utopii. Seš ty, kde seš? Tady za rohem? Tak on. Ne, tady? A, tady on. Už je připraven, tak pojď. Tady je to tvoje flechovka. Čau. Hej, hej. Wow. A nic. A tady naše, co naše příděly. Jídla, také jo. Co asi ty čínské nudle, nebo co tam měli. A ukáž. Co máme? No, takže kombajní se snaží potlačit náš reprodukční sakra, co je? Nezdržuj. Já mám do práci. Na něj. No tak. No ukáž. Můžu se tam vzít první? No. Co to vůbec je? Tady taky z toho zmatený nějaké. Pohodní, zavazíš. Padej. Však už to máš, padej, ne? Padej. Už až si to došlo. Nic moc utopie, teda. Mám je všude pivo. Vždyť nechápu, kde berou vůbec to pivo. Už čekali, že... Bude zakázané ho prodávat? Asi ne. Čau, napíj se. Hej. Co je to v pohodě na to, že po nich házím to všechno? Bych čekal, že mě zastřelí aspoň. Aha. Tak pojď. No vyjde. No jo, on se to snaží. Už to není, co to bývalo. Nebo když to vyšlo, tak to bylo... Koně. Úžasné všecko, ale už to trošku není hno. A, to jsme viděli. Teď se můžeme podívat na tu velikost té civily. Kde je zas, vole, toho. Jsou dva nejednou velikost. Oni. No, to je hodně vysoký. Nevěcím tady ten sloupák, co ten dělo. Pěkný. A co je tady to? Lidi, se snažím najít ten... plakát, co jsem viděl předtím, ale není tady. Čau. Co? Co řekl? Nemluv na mě, ale jsme... Pro... Aha, takže my se nemáme bavit. Kde je tady sprint, sakra? Sprintovat ještě nemůžem, to nám umožní až další čas, tady. A, pěkný. A se zajklávit. Takže do sekce 6 nemůžem, ale tady vidím, že tady jsou anglické texty, nejenom... Ne co bylo to? Řecké nebo co? No, mohlo by to vlastně řecké asi ne. Dejo. Zajímavé. Nevím, jestli to vůbec ještě nahrává. A ani nevím, jak dlouho. Tam nejde o 13. Něco mi říká, že sem se ještě dostaneme někdy. A jinak, jak vidím, tak pohyby reagují a i na to, jak se dívám kolem sebe. Jo, to je dobrý, se hodí docela. Ježiš, stejně bys to začínají bez své blbě. Možná je lepší přitom chodit trošku.
No, tak jsme neviděli. Zakázáno mluvit, to je za zajímavý nápad. Co tady máme? Já jsem neprostřelený v této části hry ještě. Asi. Aha, co to tam děláte? Malcompliance. Au, to hrozně bolí. No, některé. Tak co tady mám napsané? Meyerchopda. Asi. Nebo taky ne. No, grafity jsou lepší. Kvalitnější grafity. No. A. Strider. A tady to je. Tohle jsem tam viděl. Aha. Že to je jak asi... Aha, takže to asi není kamera. Zelené tělo, kulturisty, jak to bude nějaká... to je asi nějaká parodie na toho, na kombajn. A tak se mnou nemůžeš bavit? To jsou nějaký ženský. Tady máme nějaké... To asi uvidíme ještě. Trabanty tady mají dokonce. Tak jo. Tady pózujou. Jak to jde? Hezka. Nech mě bej. Pěkný je samopal. Au. Ukaž to. Můžu se půjčit? He? Kulomec spíš. Tak tam mě nechcou. Takže jsem. Mě asi nechcou nikde, protože já tady v podstatě ani nepatřím asi. A zase. Tohle je zajímavá mis. A už to nefunguje. Jsem malý blízko. A takhle. To je dobrý. Ještě se třeba jak se tady procvičí. No, dobrý. No, tam bych nemusel už padat. Op, dobrý, funguje. Tam Lukáš, ne, tam ne. Op. Wow. No nic moc. Zpátky. Tak. Sakr. Op. Prdele. No to nebude jednoduché. Správně? Na správném místě? No dobrý. No co tady je? Počkat. No teda, ne že by to bylo extra příjemné být ty brýle pořád na obličeji. Ale dáme další ukázku z života. Města 17. Pojď. Je se vás brnění. Vole. Uhni. Ne. Jo, co bylo se tady mají? Nějaká umělecká performance? Či by? A ne. Ti se asi bavili. Nedopadli dobře. Tak co? Rozvraceči režimu taky? This is how it always starts. First the building, then the whole block. They have no reason to come to our place. Don't worry, they'll find one. Oh. Takže víc zhrbení než já. To vidím rád. A tohle mě furt pro nás tady. Scanner. A ukáž, co se máme. Oh, to je, reaguje i na tohle, to je dobrý. Ukáž. Akorát to teda není kompletní. Dobrý. To se mi líbí, že tam dávají. Víc možností. No. Jak to využít? Uděláme zhyb. Asi ne. Bo jo. Ukáž. Sachy. Teda nic moc kvalita teda. Těch tyček. No to bych teda nechtěl dělat zhyb.
Tak pohubáme tady mimino. Jediné dítě, které asi uvidíme v téhle hře. A nic. Tak to je taky moc ne. Tohle možná. Ne, nevypadá. No, je to jak všeš udržen. Udržovaný tady. Dobrý. Nevím, proč se tímhle zabývám teď. Pěkné docela hřiště. Koukáš. Jak fungujou ty gravitace tady. Tyho, mě blbě už. No a dobrý, docela. Nic. Tahle hra ještě jde. Na tu kinetózu. Není to až tak hrozný. Zase už jsem si možná zvyknul. Trochu. Ty jo. No, jako když to hrajete znovu, když jste to hráli už mockrát, některé tyhle hry, když to zahrajete ve virtuální realitě, tak to je úplně něco jinýho. Fakt jiný zážitek. Ježiši. Je, to je hrozný. Pojď, ukaž to. Oh. Ty jo. Tohle nebudem dělat. Strašně pomoct, to je zajímavý. Já teda nemám problémy s kinetózou u jakýchkoliv jiných her, nebo celkově u her. Ani v autobuse a tak, ale tady to je fakt docela nepříjemné. V krajině. Dobrý, kažte se. Ah, a obzvlášť, když se hýbete dozadu. Ah. Dobrý, fuck. Uf, ježiši. To musím ukončit. Tak jo. Poslední část. Už se mi zamlžou brýle zevnitř. To není dobrý. Trochu. A to je možná dobré místo na ukončení, že mě fakt začínají blbě. A já bych se podíval, co se tady děje vlastně. No dobrý, teď se to načetl správně. Tak jo. Že se... Za roh podíváme příště. Asi? Pokud se toho dožiju, tak jo. Takže zatím díky za sledování. Nemáte mi dát odběr, like nebo komentář. A uvidíme se v dalším díle. Takže zatím. Čau.